Neziskovky. Hezký večer, je pondělí 20 hodin a to znamená, že je čas na pravidelný pořad Neziskovky. Jmenuji se Lenka Roštoková a budu vás dnešním dílem provázet. Se mnou ve studiu sedí dvě velmi milé mladé dámy. Jejími Lucie Gombitová, hezký večer. Dobrý den. Společně se Zuzkou Černou, hezký večer. Hezký večer. Tak dámy, vy jste přijeli ze Stochova, to je na Kladensku. A vy jste přijeli se spolkem Kamarádi Stochov. Povězte nám, co jste za spolek, co děláte, komu pomáháte a jak vlastně fungujete. Tak děkujeme za krásný úvod. Tak my jsme tady spolek, jmenujeme se Kamarádi, fungujeme oficiálně od roku 2000 ve Stochově. Byli jsme tady založeny už před rokem 2000, kdy se sešlo pár nadšenců a začali pořádat různé akce pro děti. Začalo to pohádkovým lesem a pak teda nadšenců přibývalo a založili 1.1.2000 spolek Kamarádi. Začali fungovat na faře u pana Zdeňka Pokorného a jak se postupně rozrůstali, přibývali děti, přibývali členové, tak zažádali od města o prostory, dostali prostory na náměstí a od té doby začalo fungovat i víc akcí. Získali jsme další prostory a vlastně až do této podoby, kdy máme 5 místností na náměstí, máme herničku pro děti, máme dílny pro děti, máme kuchyňku. Takže už jsme takový jako větší. Jak ta činnost vaše probíhá? Jaké akce pořádáte? Spíš mi jde o to, jak to vlastně v praxi funguje třeba v týdnu, během jednoho týdne, jestli máte nějaké akce, co vlastně děláte? Tak máme volnočasové kroužky. Vlastně v pondělí se schází rodičovské centrum Vendelín. Ve středu je zumba pro děti. V pondělí jsou ještě Magic the Catering, to se schází na karty. Ve čtvrtek jednou za 14 dní jsou šikovné ručičky. V pátek je volnočasový kroužek Kamarádi a sportovní kroužek. A pak máme vždycky jednorázové akce. Máme naplánované na celý rok dopředu. Máte toho teda požehnaně. Kolik vás je v organizaci Kamarádi Stochov? Celkem nás je 10 členů. 10 členů ano. Organizuje takový množství aktivit. Ano. Jak to stíháte? Využíváme ještě dobrovolníky, kterých máme přes 70. Máte 70 dobrovolníků na Kladensku ve vaší organizaci? Ano, využíváme je ale na pohádkovém lese. Všechny, jinak jednotlivě. Vy jste byli neziskovkou roku pro rok 2018. Jak se to tak stane, že taková neziskovka z Kladenska se stane neziskovkou roku? Vyplníte velký dlouhý dotazník o vaší neziskovce a modlíte se, abyste se dostali do druhého kola. A to druhé kolo spočívá v čem? Přijdou k vám osobně a prověří vám prostory, jaké máte, jestli splňujete všechny podmínky, jestli máte papíry, jaké máte účetnictví. Prostě úplně všechno komplet se vás vyptají a zjišťují, pak vás ohodnotí a zase se modlíte, abyste se dostali do třetího kola. A třetí kolo probíhá jak? To je v rámci prezentace, takže přijdete před 7-8 členou komisi, kde 10 minut musíte prezentovat, pak odpověď na otázky a zase se modlíte, abyste byli první, druhý nebo třetí. A vy jste byli první? Byli jsme první. Gratuluju. Co to pro vás znamenalo? A mělo to nějaký význam pro vaši činnost? No, určitě to mělo velký význam, protože kvůli tomu jsme i tady, že? Oslovují nás sponzoři, lidé nás dostali do povědomí, no a určitě jako i pro naši budoucnost je to obrovská čest. Je to reklama a povýšili jsme i Stochov, že to město u nás už ví a zajímají se o nás. Byli jste na nějakém slavnostním předávání? Ano, v divadle Archa. A jak to probíhalo? Kdo tam byl? Byly tam nějaké slavné osobnosti? A co jste dostali jako dárek? Slavné osobnosti tam nebyly, jenom vlastně z neziskového sektoru. Takže spíš organizace, které vyhrály a jejich doprovody. No a vyhráli jsme cenu, křišťálovou sošku, takovou plaketku, peníze 10 000. 20 000 jsme dostali na činnost a pak takové malé dárečky. Jak jste těch 10-20 tisíc použili? Na akce pro děti. Nakoupili jsme odměny pro děti a koupili jsme také nějaké kostýmy.
Vy pořádáte spoustu aktivit. Mám tady například maškarní ples. O co se jedná? Tak maškarní ples máme pro dospělé i pro děti, protože vlastně se snažíme obsáhnout každou věkovou skupinu. Takže nejdřív je maškarní ples pro dospělé. Tam se sejdou všichni dospělí, kteří se zakopí lístek, sejdou se v maskách, tančí se, hrajou se hry, je půlnoční překvapení a vždycky strašná sranda. Všichni se jako užívají tím, že jsou v té masce. Tak je to super, že jako schovají tu svoji vlastní tvář a je to takový bezprostřední než jako obyčejný ples. A hned v neděli následně na to se sejdeme a řádíme s dětma v maskách. Tak. Vy jste v roce 2014 pořádali čarodějnický bál. Já jsem si zvuk stáhla, aby posluchači věděli, jaká je atmosféra na takovýchto akcích, takže si to teď pustíme. Tak to byla malá ukázka toho, jak to na takovém bále čarodějnickém vypadá. Mě by zajímalo, jak těžké je zorganizovat takovouhle akci. Tak záleží samozřejmě na konkrétní akci. Tohle byl konkrétně tedy čarodějnický bál, který jsme organizovali jenom jeden rok. Pak jsme to změnili právě na maškarní ples pro děti. A máme ještě mikulášskou, takže jsme si říkali, že těch bálů je dost. No a je to docela velká akce, protože ji navštěvuje kolem 70 dětí, takže se musí všechno připravit, včetně prostor, odměn, nějaké zábavy pro ty děti, protože to máme 2 hodiny, takovouhle akci, a ty děti samozřejmě nevydrží tam 2 hodiny jenom tančit. Musíme sehnat moderátora, který je uvede. Tímto zdravím Michala. DJe, kostýmy a vlastně lidi, co nám pomůžou ty děti organizovat. Tancovat a tak. Je toho opravdu hodně. Myslím si, že je to velmi záslužná činnost. Vy to děláte zadarmo, ale o penězích se budeme bavit až úplně nakonec, protože to nejlepší patří vždycky až nakonec. Teď si ale pustíme písničku a v dalším vstupu si budeme povídat o dalších akcích, kterým se kamarádi z toho věnují. Takže poslouchejte pořad Neziskovky. Neziskovky. Je pondělí a to znamená, že posloucháte pravidelný pořad Neziskovky. Dneska je ve studiu extrémně dobrá nálada, protože se mnou tady sedí 2 velmi energické dámy. Jíme Zuzka Černá a společně s Luckou Gombitovou si povídáme o kamarádech ze Stochova. Ještě jednou hezký večer, dámy. Hezký dobrý večer. Tak, už jsme si řekli, co jste za organizaci, kolik vás je, že to děláte zadarmo a s láskou už několik let. Představili jsme si i projekt Maškarní ples a teď si představíme další vaše projekty, a to je třeba Pohádkový les. Vy už jste se tady o tom okrajově zmínili, každopádně pojďme si teď povědět něco konkrétnějšího. Tak Pohádkový les je vlastně jedna z našich největších akcí. Koná se vždycky v září, první školní sobotu. A tím, že je to jako obrovská akce, tak je potřeba strašně moc dobrovolníků a opravdu to jako pečlivě zorganizovat. Má to u nás na starosti Silva Filipová se svou dcerou Štěpánkou, když se nás poslouchají, taky zdravíme. A organizují to teda skvěle, už jsou jako zkušené, takže vlastně musí sehnat dobrovolníky, odměny pro děti, soutěže pro děti. Vždycky se sejde několik pohádkových postav, které se postaví na stanoviště u nás v místním lese Konopase.
A vlastně děti s rodičema si prochází ty stanoviště, plní úkoly, dostávají odměny. Na konci je vždycky čeká nějaká úžasná pohádková postava. Letos to byl třeba Olaf, nebo v loňském roce to byl Olaf. Dostanou vždycky na konci nějaký dáreček. Je to fakt jako super akce, si myslím, že vždycky je to povedená a chodí kolem 500 lidí. Vy jste hodně pokrokoví, vy reagujete na aktuální dětské zájmy, koukám. Snažíme se. Jo, Olaf vede. Olaf vede? Chtěla jsem se zeptat, která postavička teďka vede mezi dětma. Je to Olaf? To je z Ledového království, tuším. Takže to je skvělý. Dalším vaším projektem je příměstský tábor. To znamená, že asi jednou za rok v létě vyjedete na tábor, je to tak? Příměstský tábor znamená, že děti spí doma a celý den jsou vlastně s námi. My pořádáme každý rok jeden turnus, ale letos poprvé jsme získali dotaci z Evropské unie, takže budeme pořádat 3 turnusy pro rodiče po 3 roky. Skvělý. A co je na programu v příměstském táboře? Co tam děti dělají? Vždycky ten příměstský tábor má nějaké téma a vlastně děti jakoby plní třeba tematické úkoly nebo celý týden hledají nějaký poklad, odemykají truhlu, jezdíme na výlety, které se taky snažíme zaměřovat tematicky. Teď třeba máme Letem světem se zvířaty. Detektivové v akci a Indiány. Skvělý. Příměstský tábor, kolik dětí máte na starosti? Maximálně 25. A kolik, na jeden tábor. A kolik je hlídačů? 3. 3 hlídači na 25 dětí. No, je to pro vás těžké mít tu zodpovědnost vlastně za 25 cizích dětí? My jsme zvyklí, máme kroužky a tam máme 20 dětí, takže ono 5 navíc už se ztratí. Máte na Kladensku podobnou organizaci, jako jste vy, nebo jste unikátní? V okolí jsou takové podobné organizace, které se zaměřují volnočasově. A my jsme unikátní v těch hodně akcích, které pořádáme každý rok. To jsem se chtěla zeptat, v čem jste vy jiní, jste mi hezky odpověděla, děkuju. Máte také živý betlém? To je asi v období Vánoc, předpokládám. Ano, je to třetí adventní neděli, která vychází a je to prostě sehraný příběh o zrození Ježíška v různých časových i intervalech. Měli jsme i za druhé světové války, měli jsme betlém klasický, loni dokonce jsme pořádali i se zvířátky, takže jsme tam měli ovce, koně, pejska, takže tak různě. Kdo hraje Ježíška? Vždycky nějaké živé miminko, které uneseme. Které se aktuálně narodí. Ano. Já na dámy prásknu, že obě jsou těhotné, takže je dost pravděpodobné, že v příštím betlému bude některé z vašich miminek. No, už se hádáme. Je mi to jasný. Děkuju. Potom máte také rodičovské centrum Vendelín. To mě zaujalo. Co v rodičovském sdružení nebo centru děláte? Tak to teď vedu já, protože mám syna Tomáška. A no, co děláme? Sejdou se maminky na 2 hodiny a tam se děti hrajou, maminky si povídají. A jednou měsíčně pořádám vyrábění pro maminky, takže si i vyrobíme nějaké hezké výrobky. Teď v pondělí nás čeká vyrobit věnec na Velikonoce. Skvělý. Blíží se Velikonoce. Budete je nějak slavit, připravovat nějakou akci? Poprvé v tomhle roce, ale zatím je to komorní, nikdo o tom neví. Vyzkoušíme na velikonoční pondělí takovou tu klasickou hodovačku se stanovištěmi, ale zatím jenom v rámci našeho spolku jako testovací fáze, takže když to vyjde dobře, příští rok se můžete těšit na pořádný nářez. Skvělý. A máme ještě velikonoční vyrábění, kde přijede paní a budeme dělat keramiku. Takže rodiče s dětmi si můžou vyrobit nějaký keramický výrobek. A máme velikonoční. Ještě. Zeptám se, máte nějaké konkrétní prostory, kde vlastně se ty děti schází, kde se třeba můžou právě připravovat na Velikonoce, chystat nějaké výrobky. Máte nějaké konkrétní prostory? Ano, na tom mírovém náměstí od města. Máme 3 velké místnosti, vyráběcí dílnu, pak druhou dílnu a velkou hernu, kde teda všechno pořádáme.
Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Se mnou ve studiu sedí Zuzka Černá a Lucie Gombitová a povídáme si o kamarádech. Z toho teď přijde na řadu písnička, pak se ale budeme věnovat dalším projektům a samozřejmě dojde řeč i na peníze. Poslouchejte Neziskovky na rádiu Aplaus. Neziskovky. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky na rádiu Aplaus s Lenkou Roštokovou. Se mnou ve studiu sedí dvě velmi milé a energické dámy, Lucie Gombitová společně se Zuzkou Černou a povídáme si o kamarádech Stochov. Naposledy po třetí, hezký večer. Hezký večer. Hezký večer. Tak, už jsme probrali mnoho vašich projektů, každopádně ještě jich nám tady pár zbývá. Například, co pořádáte v období Mikuláše? Máme mikulářskou, kdy se vlastně zase sejdou děti, tančí se, vyrábí se, malují se perníčky, přijdou anděle, čerti, mikuláš. Hrajou se hry. Rozdávají se dárky? Tak, no jasně. Ne, dárky ne, nemáme dárky. Máme to jenom jako mejdan, aby právě si děti rozproudili a navnadili se na to mikuláše pak. Je to takový jako zábavný taneční vyráběcí odpoledne. Tak. Mě udivuje, kolik projektů máte. Zvládáte to v 10 lidech. A vlastně máte pokrytí non-stop celý rok. Máte na každé období máte nějakou akci. Například máte i vánoční noční běh. Ano. To znamená, že vyženete děti a oni někde běhají. Nebo jak ne, ne, ne. To je vlastně jedna z našich charitativních akcí, kterou tedy my zaštiťujeme, s kterou pomáháme, ale organizuje naše kamarádka Verča Šubrtová. Vždycky vybereme buď to nějakou organizaci nebo člověka, pro kterého poběžíme. Letos jsme třeba běželi pro naší paní učitelku Hanku, která vlastně učí už přes 50 let a zaslouží si obrovskou úctu všech. Takže se sejdou běžci, dospělí, děti, všichni, kdo chtějí běžet, je určená trasa, je to tedy večer, takže je to s čelovkama. No a je to takový, jako není to závod, ale to prostě takový jako sranda běh, jde jenom o tu účast a o tu podporu. No a loni jsme měli poprvé i běžce se psy. Ano. Kdy? Že se zapásají a běží to s těma. Byla jsem jediná s mým bratrem. Takže jsem byla druhá. Jo. No a dostáváme, nebo Verča se ženy vždycky sponzory, takže máme i balíčky pro nejenom výherce, ale pro většinu účastníků. Všichni účastníci dostanou vždycky nějaký malý dárek. Jeden rok byla i tombola, takže vlastně každý dostal nějaký dáreček. Že se losovalo. Dostali jsme se k věcným věcem, to znamená, že je čas pobavit se o penězích, i když teda samozřejmě ještě tady je spousta dalších akcí, jako je Drakiáda, Halloween, celé Česko čte dětem, burzy pro děti, dospělé, toho opravdu ještě hodně, ale nestihneme bohužel všechny projekty probrat. Přejdeme teda rovnou k penězům. Vy jste mi mezi šesti očima řekli spoustu věcí. Mimochodem jste se také podělili o informaci, že vlastně tu práci, kterou děláte, děláte úplně zadarmo. Jste dobrovolní spolek. Mm-hmm. To znamená, mě by zajímalo, jak vlastně financujete všechny tyhle ty aktivity. Když vlastně nemáte, vy sami to děláte zadarmo, tak kde na to berete peníze? No, naším hlavním sponzorem a spolu financátorem je město Stochov, které nás podporuje úplně od začátku. Každý rok tam dáváme vlastně žádost o dotaci, o příspěvek a každý rok dostáváme tedy finanční příspěvek. Určitou částku, z které pak platíme nájem a vlastně všechno, co potřebujeme. Máme některé akce, které nevydělávají, takže financujeme z toho tady ty menší akce prodělečné, vybavujeme klubovnu. Dále se snažíme hledat ještě peníze někde jinde, takže třeba loňském a předloňském roce jsme získali ještě dotaci z kraje, Středočeského kraje, z hejtmanského fondu, takže tím jsme právě mohli vymalovat klubovnu, pořídili jsme i nové židle, koberec a další takové maličkosti, spíš to, co si nemůžeme dovolit každý
rok obměňovat, takže jsme obměnili. No a jak už jsem říkala, na příměstské tábory jsme letos na 3 roky získali peníze z Evropské unie. Tak to jsou takové ty hlavní zdroje, které teď tedy momentálně využíváme. Pak máme vlastní zdroje také, takže naše akce mají vstupy, ale samozřejmě se snažíme co nejméně, aby na ty akce došáhly i všechny rodiny s dětmi. Takže i ty sociálně slabší. No. Třeba rodičovské centrum Vendelín stojí 20 korun. Drakiáda s Pexesiádou jsou teď zdarma. Co ještě máme? Většinou ten poplatek je symbolický, opravdu, aby jako mohl přijít každý. No ale jste teda hodně dobří, že to zvládáte, že vlastně i s málem dokážete dělat velké věci a takovou spoustu akcí, to je opravdu velmi, velmi obdivuhodné. Náš čas se bohužel neúprosně blíží ke konci, hodiny utíkají. Moje poslední otázka, dávám ji každému ze svých hostů, ptám se, jestli je něco, na co jsem se nezeptala, nebo jestli je něco, co byste chtěli vzkázat do éteru celému světu. My bychom chtěli spíš poděkovat našim členům a dobrovolníkům za tu tvrdou práci, kterou s námi teda vykonávají. Chceme samozřejmě taky pozdravit, určitě nás všichni poslouchají. A chceme poděkovat i všem, kteří dochází na naše akce, protože vlastně bez těch dětí a bez těch jejich rodičů bychom nikdy fungovat nemohli. Protože bychom neměli pro koho a neměli bychom z toho takovou radost, jako máme teď. Děkuju moc za závěrečné slovo. Milé dámy, já moc děkuju, že jste přišli do pořadu Neziskovky. Opravdu jsem si ho dneska výjimečně užila. Doufám, že tu nejste naposledy. Přeju vám šťastnou cestu domů, protože vás čeká ještě 40 kilometrů. A děkuju, že jste přijali pozvání do pořadu Neziskovky. My moc děkujeme. Taky děkujeme, nashledanou. Příští týden pozvání do našeho pořadu přijala Aliance žen s rakovinou prsu. Povídat si budeme třeba i o mezinárodním projektu Ostře sledovaná prsa. Pokud vás projekt zajímá, tak si nás opět nezapomeňte naladit. Příští týden ve 20 hodin na Rádiu Applaus. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.